Hare Krishna. So, today we continue our discussion on Srimad Bhagavad-gītā as it is. Dneska pokračujeme v naší rozpravě o Srimad Bhagavad-gītě takové, jaká je. Yes, we didn't come to the end of the second chapter. Ještě jsme se nedostali ke konci druhé kapitoly. And today is the last part of our seminar. A dneska už je poslední část semináře. So, we have to be more concise. Yes, so the importance of second chapter is because very important chapter because it summarizes the whole Gita. Takže musíme být velice teďkom takový koncentrovaní. A druhá kapitola Bhagavad-gīty je velice důležitá, protože to je vlastně shrnutí celé Bhagavad-gīty. And we said that after teaching Atma Jnana, Lord Krishna instruct Arjuna in his kshatriya duties. Takže poté, když pán Krishna vysvětlil Arjunovi poznání o Atma Jnana, tak pak mu popsal, jaké jsou povinnosti kshatry. And then he instructs him on bhakti-yoga. A pak ho poučil o buddhi-józe. And do you remember what we said about yoga itself? Pamatujete si, co jsme řekli o samotné józe? What is yoga? Co je yoga? This is connection. Connection. Yes, we said it's connection. Ano, But řekli jsme, že je to spojení. But there is only one way of connecting, and that is ale je pouze jedna možnost, jak se spojit, a to je bhakti. Yes. bhakti. Whenever there is yoga mentioned, that means bhakti. Kdykoliv je zmíněna yoga, tak tím je myšlená bhakti. Yes. So, and then in the last part of second chapter, Lord Krishna very much stresses the importance of mind control. A v poslední části druhé kapitoly pán Krishna velice zdůrazňuje důležitost ovládání mysli. And not just mind control by itself, but dovetailing our mind and senses in service to Him. A nejenom ovládat mysl jako sama o sobě, ale jak propojit tu mysl s tou službou, oddanou službou nejvyššímu pánu. Otherwise, He warned us that if we won't engage in devotional service to Him, we will definitely fall prey to our mind and senses. Protože jinak nás pán Krishna varuje, že pokud nezapojíme tu naši mysl do oddané služby jemu, tak se staneme obětí té neovládnuté mysli a smyslu. Yes, we will become prey. That means yeah. Okay. Okay. He says that depends on our meditation the whole our existence. Že na naší meditaci závisí celá naše existence. Yes. Dhyayato vishayam pumsah sangashteshu pajayate sangat sanjayate kama kamat krodho bijayate. Krodat bhavati samoha samohart smriti vibramat smriti bramshat buddhi nasho buddhi nashat parnashati. That when one thinks of object of this world, he becomes attached. Když člověk rozjímá o smyslových objektech z tohoto světa, tak se k ním připoutá. Yes, and from attachment, lust develops. A z této připoutanosti vzniká chtíč. And from lust, there is anger. A z chtíče pochází hněv. Yes, like he explains also in third chapter, Kama esha, krodha esha, rajoguna samudbhava, mahashano mahapapma, vidanamika vairinam. That this lust and anger are most sinful enemies of the soul. Tak jako pán Krishna vysvětluje v
3. kapitole Bhagavad-gīty v tomhle verši, že chtíč a hněv to jsou největší nepřátelé duše. And anger is coming from lust. A hněv pochází z chtíče. Yes. Therefore, it's many times anger is also in Sanskrit called as Kamanuja, the younger sister of Kama. A proto je hněv v sanskritu označován slovem Kamanuja, což znamená, že se jedná o mladší sestru chtíče. Yes. So we should be very careful what we think about, because then anger destroys our memory, and when our memory is destroyed, we just sink into material existence completely. Takže si musíme dávat pozor na to, o čem přemýšlíme, protože hněv ničí paměť a když je paměť zničená, tak se utopíme v hlubinách hmotné existence. Yes, and therefore we should and also explains Krishna that these desires are coming to our heart like rivers into the sea. A pán Krišna popisuje, že ty touhy vstupují do našeho srdce stejně jako řeky vplouvají do moře. But we shouldn't be disturbed, like the sea is not disturbed when rivers come into it. A stejně jako to moře není rozrušeno, když si do něho vtéká mnoho řek, tak stejně tak my bychom neměli být rozrušeni, když ty touhy teďkom se objevují. So Krishna explains on one side that Arjuna should fight. Takže pán Krišna na jednu stranu Arjunovi říká, že by měl bojovat. And on the other side he explains that he should be free of all desires. A na druhou stranu mu říká, že by měl být oproštěn od všech tužeb. Yes. And Arjuna found this instruction contradictory. A Arjunovi se zdá, že tyto dva pokyny jsou proti sobě. And he said, please explain what is the best for me. Your instruction is contradictory. I cannot understand. A prosí Krišnu, prosím tě, vysvětli mi teda, co je pro mě nejlepší, protože tyto pokyny dva, které mi dáváš, tak si protiřečí, se mi to tak zdá. And therefore here starts karma yoga part of Bhagavad-gītā. A potom pán Krišna začíná tu část Bhagavad-gīty o karma józe. Bhagavad-gītā has 3 parts. Bhagavad-gītā má 3 části. First part is karma yoga. První část je karma yoga. Then second part is bhakti. Druhá část je bhakti. And third part is jnana yoga. A třetí část je jnana yoga. And as we said before, whenever yoga is mentioned, this is bhakti. A jak jsme říkali dříve, tak kdekoliv je zmíněno slovo yoga, tak tam je bhakti. Yes. So we should understand that this karma yoga is work for Krishna. Takže měli bychom chápat, že ta karma yoga to je práce pro Krišnu. And jnana yoga is understanding of this world and beyond for service to Krishna. A jnana yoga znamená poznání nebo pochopení, co je tento svět a co je taky mimo tento svět. A tohle je potřeba poznat zase, aby jsme mohli sloužit Krišnovi. And in the beginning of 3rd chapter, Krishna explains 2 and more very important points. A na začátku té 3. kapitoly Krišna zmiňuje 2 a více důležitých bodů. First, he says, akarma manarambam naishkaram purushoshnuti nacha sannyasam dateva siddhim samadhigachati. That by sannyasa, or not performing our work itself, we cannot achieve siddhi or perfection. Krišna v tomhle verši říká, že pokud
nevykonáváme tu naši příslušnou činnost, tu práci, tak není možné dosáhnout siddhi, dokonalosti. And then he says something very important to understand. A pak říká něco, co je velice důležité, abychom pochopili. He says, Nahi kashit kshanamapi jatutishtatya karma krit karate hyavasha karma sarva prakriti jargane. That one cannot be inactive even for a moment. Že člověk nedokáže být ani na okamžik nečinný. Yes. So even sleeping and eating is some activity. Dokonce i spaní a jedení, to je taky nějaká činnost. Yes. So even breathing is an activity. Dokonce dýchání je taky činnost. Thinking is an activity. Přemýšlení je taky činnost. So no one can be without activity. Nikdo nedokáže být nečinný. Actually, activity is a sign of life. V skutečnosti činnost to je vlastně známka života. Yes. Dead things don't do anything. Jenom tupé, mrtvé věci nic nedělají. Yes. This doesn't do anything, but still holds a book. Tady ten stoleček například nic nedělá, ale přesto on drží tu knihu. Yes. So it is important to understand this point, that everyone has to act. Že tohle je důležité pochopit, že každý musí něco dělat. And then Krishna explains the secret. Pak Krišna odhaluje tajemství. And the secret is yagyartat karmanonyatra lokayan karma bandhana tadartam api kantaya mukta sangah samachara. That we should perform our work for Lord's pleasure, for sacrifice for the Lord. Že bychom naši činnost, práci měli vykonávat pro potěšení Pána, jako oběť jemu. Yes, this is crucial. A to je klíčové. Yes, because every work actually is some kind of sacrifice. Protože jakákoliv činnost, tak je určitým smyslu oběť. Yes, that we sit here is a sacrifice. You sacrifice your time, you sacrifice your comfort, many things. To, že tady například sedíme, tak to je taky oběť. My obětováváme svůj čas, svoje pohodlí. Yes, and even a child who plays, this is some kind of sacrifice, we can say. Dokonce i dítě, které si hraje, tak taky vykonává určitou oběť. So every action should be performed as a sacrifice to Lord. Takže každá činnost by měla být vykonána jako oběť pro Pána. And Lord explains, if it is not, it's a cause of bondage. A Pán Krišna vysvětluje, že pokud takto vykonávána není, tak to je příčinou zapletení. Yes. If we do everything for the Lord's pleasure, then we are always free. We are liberated personality. Pokud všechno děláme pro potěšení Pána, tak jsme svobodní. But if we don't, we are just in bondage. Ale pokud to neděláme, tak jsme spoutaní. Yes. And then Lord Krishna explains many things. We will not dwell on details. First, that we all should perform these sacrifices. Everyone should perform, and he stresses that if someone doesn't perform these sacrifices according to Vedic system, he's destroyed actually. Takže poté Pán Krišna říká mnoho věcí a nemůžeme teď procházet všechny ty detaily, ale ta hlavní věc je, že všichni bychom měli dělat nějakou oběť a pokud ji nebudeme vykonávat, tak budeme zničeni. Yes. And then he says something again very important.
point. That yat acharati shreshtas tat vitarojana sayat pramanam kurute lokastata navartate. That you're respected person, and therefore you should act very properly, because everyone will follow your example. A poté pán Krišna říká Arjunovi další velice důležitou věc, a to je, že mu říká, ty jsi úctyhodná osoba a měl by se schovat správně, protože všichni ostatní budou následovat tvůj příklad. Yes, and actually everyone is connected at least to someone. A ve skutečnosti každý je s někým nějak spojen. Yes, because we are not insulated from the society. Protože my nejsme izolovaní od té společnosti. Yes, so whatever we do, we influence others. Že cokoliv děláme, tak to ovlivňuje ty druhé. Today morning we discussed how we should associate with enthusiastic people. Dneska ráno jsme si popisovali, jak bychom se měli sdružovat s těmi, kdo jsou nadšení. Because then we also can become enthusiastic by their inspiration. Potom díky jejich inspiraci, tak se můžeme stát taky nadšení. But if we will associate with lazy people, we'll definitely become lazy. A pokud na druhou stranu se budeš združovat s lenochem, tak se staneš taky lenivý. Yes, and we said that laziness is even more addictive than enthusiasm. Taky jsme si popsali, že ta lenivost je více návyková než to nadšení. Yes, therefore it's very important, it's a responsibility on us, great responsibility, as Lord Rishabhadeva says, Guru nasasyat svajano nasasyat pita nasasyat janini nasasyat devam natatsyan napatishya sasyan namuchet yasamupiti mitrum. That we shouldn't become a guru, Guru nasasyat svajano, we shouldn't become a relative, that means also a friend. Takže je nám uložená velká zodpovědnost, jak vysvětluje pán Rishabhadev. Člověk by se neměl stát guruem, člověk by se neměl stát něčím příbuzným. Yes, a relative or friend or a husband. Nebo manželem. Or a mother. Matkou. Or a father. Otcem. Or even a worshipable deity. We shouldn't become a worshipable deity. Ani bychom se neměli stát uctívaným božstvem. Or keep the deities that are not able to deliver us from this world. A nebo držet se božstev, které nás nejsou schopny vysvobodit z tohle světa. Yes, for example, as demigods or something like this. Jako například polobozy a různé takové bytosti. Yes. Yes, if we cannot deliver others, so we should be completely, we should go to some jungles if we are not able to deliver others. Že pokud nejsme schopni vysvobodit ostatní, tak bychom měli radši odejít někam do džungle. Yeah, that we will not meet a living person. Kde se nepotkáme s žádnou živou bytostí. Yes, so it's great responsibility for everyone that we should act in such a way that will deliver everyone. Že každý má tuto velkou zodpovědnost, že musíme žít takovým způsobem, abychom vysvobozovali ty ostatní. Yes. Krishna instructs us, and this is an instruction for us basically, because Arjuna is already pure devotee, eternally Lord's associate. So. A tento pokyn ve skutečnosti patří nám, protože Arjuna, on už je vysvobozená osoba, je to důvěrný společník nejvyššího pána. Yes. And then Krishna says that not just that you should act like this. A pak Krishna vysvětluje, a nejenom, že by se směl takto chovat. I myself am doing like this. Já sám to takhle dělám. And if I wouldn't,
the whole world will collapse. A kdybych se takhle nechoval, tak celý svět se zhroutí. Yes. So, and then he instructs how to behave to ignorant personalities. A pak pan Krišna popisuje, jak se máme chovat k nevědomým lidem. Yes. And he says that if you are wise, you will not teach them to give up work. A říká, že pokud jsi moudrý, tak je nebudeš učit, aby zanechávali svoji práce. But they should engage their work in Krishna's service. Ale oni by spíše měli zaměstnávat tu svoji práci v oddané službě. Yes. And we shouldn't identify with the body also, stresses here in the third chapter. A taky ve 3. kapitole je zdůrazněno, že bychom se neměli stotožňovat se svým tělem. Yes. Prakriti kriyamanani gunai karmani sarvasha ahankara vimudasya kartaham iti manyati. That foolish soul identifies with these three modes of material nature and thinks that he's the doer. Že zmatená duše se stotožňuje s tímto hmotným tělem a s falešným egem a považuje se za konatele pod vlivem 3 kvalit hmotné přírody. Yes. So, and then he says also very important thing. So we know that this is bhakti. Mai sarvani karmani sanyasya dhyatma cetasa nirashya nirmamo bhutva yudyasva vigatachara. Devote all actions to me. A pak pán Krišna říká další důležitou věc a z toho je vidět, že se jedná o tu bhakti a říká Arjunovi, oddej veškeré činnosti mě. Yes, and don't be morose. A nebuď mrzutý. Yes. Even before he said in this verse that everything should be performed as yagya, and he confirms this with other words. A už předtím říkal, že všechna práce má být vykonávána jako oběť a teď to potvrzuje dalšími slovy. And he explains that those who will follow this instruction will attain perfection. A vysvětluje, že ti, kdo budou následovat tady ten pokyn, tak dosáhnou vysvobození. And those who will not follow, because they think they're more intelligent than I am. A ti, kdo to nebudou následovat a budou si myslet, že jsou chytřejší než já, then they will just fall down. tak jenom poklesnou. Yes. And then he says one important thing also. A pak pán Krišna říká další důležitou věc. That we should perform our duties according to our nature. Že bychom měli vykonávat naše povinnosti v souladu s naší přirozeností. If we will not, then it's very dangerous. Pokud to takhle neuděláme, tak je to velice nebezpečné. Yes. And not just for us, for the whole society is dangerous. A nejenom pro nás, ale pro celou společnost. For example, I will give you an example. Například, já vám dám příklad. If we are Vaishya by nature, Pokud jsme povahou Vaishové and we study medicine, a studujeme lékařství, and then it's in our nature, our blood, that we'll want to make money by medical profession. tak potom v krvi máme tu náladu, že chceme vydělat peníze díky té medicíně. And thus we will destroy the reputation of medical practitioners. A tímto způsobem my zničíme tu dobrou pověst lékařů. Even though we may be good doctors. I když můžeme být dobrý doktor, Yes, but it's natural for us that we make business. ale jelikož je pro nás přirozené dělat business, But
medical service, according to Vedas, is Brahminical service. Ale podle Ved, tak lékařství, medicína, to je brahmanická činnost. Yes. So, if Vaishya performs it, he will destroy the whole society actually. Takže pokud to bude dělat Vaishya, tak on zničí celou společnost. Yes. Therefore, it is Krishna's instruction for us. Perform your work even if not perfectly done, according to your nature. A proto ten pokyn Pána Krišny je, vykonávej svoji předepsanou povinnost nebo tu práci v souladu se svojí povahou i přesto, že to děláš nedokonale. And then Arjuna asked a very interesting question. A pak se Arjuna zeptal velice zajímavou otázku. Atakena prayuktam papam charati purusha anicanapi varshnaya baladiva niyojita. That what is this force, O Krishna, that even if one wants to perform activities properly and everything as it should be done, that we tend to sin, perform sinful activities, even against our own will. Tak pak se Arjuna zeptal, o Krišno, prosím tě, co to je za sílu, která nutí člověka jednat hříšně, i přesto, že chce co nejlépe vykonávat tu svoji předepsanou povinnost. Yes, against one's own will. Have you experienced something like this, that you perform crazy things even against your own will? Máte s tím nějakou zkušenost, že jste udělali nějaké bláznivé věci úplně proti své vůli? Yes. Arjuna wants to know what is the reason. Tak Arjuna chtěl vědět, co je toho důvodem. And Krishna explains it's kama esha krodha esha rajoguna samudva mahashano mahapapma vidainamika varinam. It's only lust, Arjuna, that turns into wrath, to anger, and destroys everything. So we should avoid lust by all means. A Krishna říká, je to pouze chtíč Arjuno, který se mění v hněv a který pak všechno zničí. Takže my bychom se měli za každou cenu vyhnout chtíči. But how it's possible? Because he explains that domena vriyate bhagnir yatadarshon malinacha yatolbana vritogarvas tatata nedam avritam. That every living entity is enveloped in lust. Ale jak to teďkom udělat? Protože každá ta živá bytost je obalena tím chtíčem. Yes, like embryo with womb. Tak jako embryo, který se nachází v lůně. Or like fire covered by smoke. Nebo jako oheň, který je zahalen kouřem. Yes. Or mirror covered by dust. Nebo jako zrcadlo, které je pokryto prachem. Yes. So these are different modes of material nature. Takže to jsou různé kvality hmotné přírody. Yes. So, but everyone is covered by this lust, and he explains that this lust covers our knowledge. Takže každý je takto obalen nebo zahalen tím chtíčem a Krishna vysvětluje, že tento chtíč zahaluje poznání. And he also explains where this lust is situated. A taky popisuje, kde tento chtíč se nachází. Because he identifies lust as our deadly enemy. Protože Pán Krishna takto identifikuje chtíč jako našeho smrtonosného nepřítele. And if we don't find that our deadly enemy, then our enemy is more deadly.
A pokud toho nepřítele nenajdeme, tak on se stane ještě více smrtelně nebezpečný. You know, if there is a war and there are spies, they can create more havoc than soldiers who openly fight. Tak jako když je válka a jsou tam špioni, tak ti špioni dokážou udělat ještě větší zničení než ti vojáci, kteří bojují na tom otevřeném poli. Yes. So we should know where this lust is hiding. Takže měli bychom vědět, kde se ten chtíč ukrývá. And Krishna says, Indriyani manobuddhir asyatishtanam uchyate. Etar vimohayatyasha jnanam avritya dehinam. That it's Indriyani, that means what is Indriyani? Senses. Yes. Senses. This lust is in our senses. Takže první místo, ten chtíč se nachází v našich smyslech. Mana is what? Mind. It's mind. Mana znamená mysl, takže chtíč je taky v mysli. And buddhi. And what is buddhi? Intelligence. Yes. These are three places of lust. A v naší inteligenci. Takže to jsou 3 místa, kde sídlí chtíč. Yes. So, and mind, of course, we know, is a king of the senses. A jak víme, tak mysl, ona řídí smysly. So, mind should be under strict control. Mysl by měla být pod striktní kontrolou. There are therapeutes, how do you say, those who perform different therapy, who say for this, who are addicted to different kinds of behavior and so on, that if one doesn't cut the flow of the mind in first 3 seconds, he's lost to his addiction. Takže jsou lékaři, terapeuti, kteří se snaží vylečit lidi, kteří mají nějaké závislosti, a oni vysvětlují, že pokud ta mysl není ovládnutá během prvních 3 vteřin, tak potom ten člověk je už ztracen. Yes. Then he's unable to control. A není schopen se ovládnout. Yes. So that applies also for us. If in first 3 seconds that we notice that our mind is going to somewhere we don't want, because before we said that we act sinfully even if it against our will. Takže stejná věc platí pro nás, že pokud si všimneme během těch prvních 3 vteřin, že se naše mysl odchyluje k něčemu, co není správné, tak jako už bylo řečeno, že my děláme někdy věci proti té naší vůli, hříšné věci. Yes. Then it's very likely to be lost. Pokud během těch 3 vteřin tu mysl nezastavíme, tak potom se pravděpodobně taky budeme ztraceni. And Krishna then said, Tasmat, that means therefore, Tasmat tvam indriyani adao niyamya bhartarshaba, papmanam prajahihinam, jnana vijnana nashanam. Therefore, Arjuna, from the very beginning you should control your mind and senses. A potom pán Krišna používá to slovo tasmat a říká, proto Arjuno by si měl od samotného počátku ovládat tu mysl a smysly. Yes, this is the main message here, that we should strictly control our mind, not allow it to go with the flow. Z toho bychom si měli vzít to ponaučení, že musíme velice striktně ovládat naši mysl a nenechat ji neovládnutou. Yes, in 5th canto Srimad Bhagavatam it is explained, Nityam dadati kamasya chidram tam amanvirah yogina krita metrasya
patyurjayeva pumshali. That mind, that yogi that trusts the mind, which gives always rise to lust. V 5. zpěvu Šrímad Bhagavatamu je verš, který popisuje, že yogi, který věří své mysli, která dává vlastně původ tomu chtíči. Yes, nityam dadati kamasya, always gives rise to lust in mind. Mysl vždycky plodí chtíč. Then he's like a husband of a prostitute wife. Tak takový jogin, který takovou mysl nechává na volno, tak je jako manžel, který má za manželku prostitutku. Yes. Lovers of such a wife, Prabhupada translates a little on his own this verse, but it's very instructive that lovers of such a wife will definitely kill the husband. A Šrila Prabhupada tento verš přikládá tak trochu po svém a vysvětluje, že milenci takové manželky, tak je jisté, že oni toho manžela zabijou. Yes. So we should control the mind. First 3 seconds are crucial. Takže měli bychom ovládat naši mysl a ty 3 první vteřiny jsou klíčové. Yes, be careful. Tak buďte na pozoru. And then in 4th chapter of Bhagavad-gītā, Krishna explains the secret. A ve 4. kapitole Bhagavad-gīty Krishna odhaluje tajemství. First he explains that this knowledge descends through Guru Parampara. Nejdříve popisuje, že toto poznání přichází skrze Guru Paramparu. And then he says, Saivayam mayate dya yoga prokta puratana bhaktosi me sakachati rahasyam hitatutamam. That you are able to understand this knowledge because of 2 conditions. A pak říká Arjunovi, ty jsi schopen porozumět tomuto poznání, protože máš 2 vlastnosti. And these are bhaktosi me sakachati. You are my bhakta and my friend. A to znamená, že jsi můj oddaný a přítel. Yes. Rahasyam hetat uttamam. Therefore you can understand this rahasya. Rahasya means secret, which is uttamam. When we discussed this already, it's beyond darkness, that means transcendental. A proto můžeš porozumět tady tomuto tajemství rahasyam a taky tomu, co je uttama, to znamená, co je transcendentální. And then Arjuna wonders how it's possible that you have taught this science of yoga to Vivasvan, to the sun god, because he was born much before you. A potom Arjuna se podivuje a ptá se, jak je možné, že si tuto vědu předal polobohu slunce Vivasvánovi, který se narodil miliony let před tebou. And then Krishna explains that you and me have been born many times, but I remember everything and you don't. A Krishna vysvětluje, že ty i já jsme se už mnohokrát narodili a já si všechno ta zrození pamatuji, ale ty ne. And then he explains that he comes again and again to protect the pious, to destroy the demons. A pak popisuje, že do tohoto světa přichází už opakovaně za účelem ochránit zbožné a zničit démony. And those who know his birth and activities will never be born again. A že ti, kdo poznají jeho zrození a jeho činnosti, tak už se nenarodí. And then he says very important thing. A pak říká důležitou věc. Yes. He says, Ye atamam prapadanti tam stateva bhajamaham. Mama vartmanu vartanti manushyak parta sarvasha. And this can be understood on many different levels. Tady tento verš se dá pochopit na mnoha různých úrovních. And he says that as one surrenders unto me, I reward him accordingly. Krishna vysvětluje, že do té míry, do které člověk se mi odevzdává, tak já to opětuji. And everyone in all regards follows my path. A všichni v každém ohledu kráčí mou cestou.
Yes, and this is very important for everyone actually. A toto je velice důležité pro každého. Because it reveals the secret that we can have relationship that we want with the Lord. Že to nám odhaluje to tajemství, že my můžeme mít jakýkoliv vztah s Pánem, jaký chceme. Yes, and this is confirmed also in the third canto of Srimad Bhagavatam. A to je taky potvrzeno ve 3. zpěvu Srimad Bhagavata. Yes. Tvam bhakti-yoga paribhavita hritsaroja aseshu tikshita patona nanata pumsam yat dhyata urugaya vibhavayanti tatat vapuh pranayasi satanugraha. That in whatever way we meditate upon the Lord, the Lord will reveal himself accordingly. V tomhle verši je řečeno, jakýmkoliv způsobem meditujeme o Pánu, tak Pán se takovým způsobem nám vyjeví. Yes. So when gopis were dancing with Krishna, then he wanted to be alone with Srimati Radharani and went away from the dancing field. Když gopie tančili s Krišnou, tak Krišna zatoužil být sám se Srimati Radharani a poodešel s ní z toho místa, kde probíhal ten tanec. And then gopis frantically searched for Krishna. A potom gopie začali velice intenzivně hledat Krišnu. And then they saw Krishna in some bushes. A pak ho zahlédli v nějakém křoví. And they ran towards him. A běželi směrem k němu. And he wanted to hide from them. A Krishna se jim chtěl schovat. And he turned into Narayan with 4 hands. A změnil svoji podobu na 4rukou podobu Narayana. Yes. And the gopis just bowed down to Krishna in the form of Narayan and asked him for blessing to be always with Krishna. To find Krishna. Poklonili tady té 4ruké podobě Narayana a požádali ho o požehnání, aby mohli být neustále v Krishnově přítomnosti. And then Srimati Radharani came. A pak přišla Srimati Radharani. And he wanted to make fun and remain in this four-handed form of Narayan. A Krishna si chtěl udělat legraci a chtěl zůstat v té svoji 4ruké podobě Narayana. But he couldn't. His 2 extra hands just melted away. Ale nedokázal tu podobu udržet, protože ty 2 ruce navíc mu okamžitě odpadly. Yes, because he was conquered by the love of Srimati Radharani. Protože byl poražen, přemožen tou láskou Srimati Radharani. Yes, so in the rest of 4th chapter, Krishna explains attitude towards this world. Ve zbytku 4. kapitoly Krishna popisuje náš postoj vůči tomuto světu. And he explains that we should be completely detached. A vysvětluje, že bychom měli být úplně odpoutaní. And just perform our work for the duty's sake. A jenom vykonávat ty naše činnosti ve smyslu té povinnosti. And perform as a sacrifice everything. Again, stresses this. A znova zdůrazňuje, že všechny ty činnosti by měly být dělány jako oběť jemu. If we perform everything as a sacrifice, everything becomes spiritual, he explains. A vysvětluje, že pokud všechno děláme jako oběť jemu, tak je to všechno duchovní. And Prabhupada many times explained this point. A Prabhupada tohle hodněkrát vysvětloval. He said, if I use this microphone, then this microphone is spiritual energy. Říká, pokud používám tento mikrofon, tak ten mikrofon je duchovní energie. Yes, because it's used for Krishna Katha.
protože je používán pro Krishna katha. So it's used in a yagya. Tak je používán v té oběti. And then Krishna explains different yagyas. A poté Krishna vysvětluje, popisuje různé druhy jagy. Yes. And concludes with very important point. A uzavírá to velice důležitou věcí. And he says, Tadvidi pranipatena pariprashnena sevaya upadikshanti te jnanam jnanena tattvadarshana. If you want to know the truth, you should take shelter of self-realized person. A říká tento verš, že pokud chceš získat dokonalé poznání, tak se musíš obrátit na někoho, kdo zná pravdu. Yes, and you should fall down before him, pranipatena. A měl bys před takovou osobou padnout na zem. Yes, and render service to him. A sloužit mu. And in humble mood ask questions. A pokorně se dotazovat. Yes, and if we have faith, this transcendental faith, then we will achieve perfection. A pokud máme tuto transcendentální víru, tak dosáhneme dokonalosti. But if we don't, we will be destroyed. Pokud ji nemáme, tak budeme zničeni. Yes, agyasya shraddhanasya samshayatma vinashati. This doubt will destroy us. Ta pochyba nás zničí. Yes. Nayam lokastina paro nasukam samshayatmana. That not in this world or in the next, for those who have doubts, they will not achieve any happiness. Ti, kdo pochybují, tak nedosáhnou žádného štěstí ani v tomto, ani v příštím životě. Yes. And then again in 5th chapter he explains that everything should be done for him. Again and again and again Krishna explains this. V 5. kapitole zase Krishna vysvětluje, jak všechno by mělo být děláno pro něho. A opakuje to prostě neustále. Yes. And he explains many wise things also, but the culmination is in this point. We'll mention different points. First is that Buddhayas tat atmanas tat nishtas tat parayana gachanti punaravritim jnana nirdutta karmasha. That means the Lord, like Om Tat Sat. This one word that presents the Lord. Takže v té 5. kapitole popisuje mnoho důležitých věcí a můžeme zmínit tu esenci, a to je tady v tomhle verši, kde je použito slovo tat, které označuje nejvyššího pána. Yes, tat Buddhayas tat atmanas. That means that we should devote our intelligence to the Lord. Že bychom měli tu naši inteligenci odevzdat nejvyššímu pánu. And we should devote our atma or our heart, our self to the Lord. A že bychom měli naše srdce, naši atmu a sebe samé tak odevzdat nejvyššímu pánu. Tat Buddhayas tat atmanas, tat nishtas tat parayana. That we should all our determination fix only on service to the Supreme Lord. A veškerou naši odhodlanost, že bychom měli zaměřit na oddanou službu pánu. Yes. And accept the Lord as the Supreme. A že bychom měli přijmout pána jako nejvyššího. And in such a way we'll attain perfection. A tímto způsobem dosáhneme dokonalosti. Yes. And then he explains what is the vision of such a person. A pak Krishna popisuje, jakou vizi má taková osoba. Vidya vinaya sampanne brahmaniga vihastini shunicheva svapakicha panditah samadarshana. That such a person sees that a cow, a dog eater, or an elephant, or even a gentle brahmana, all are of the same spiritual essence. Že takový člověk vidí krávu, psa,
pojídače psů, brahmanů, že to jsou všechno duše. Yes, of the same spiritual essence. Mají stejnou duchovní podstatu. And he warns us also that trying to enjoy this world will be futile. A taky vysvětluje, že snaha užívat si tohoto světa tak vyjde na zmar. Yes, and it will bring us misery, not happiness, but misery. A přinese nám to akorát utrpení, žádné štěstí. Yes. And concludes this chapter with also very important thought as Bhoktaram yagatapasam sarvalokamakeshwaram suhridam sarvabhutanam gyatvam shanti prichati. That I'm Bhokta, I'm the enjoyer. A na závěr 5. kapitoly pronáší velice důležitou myšlenku. Tady tenhle verš, který popisuje, že já jsem Bhokta, znamená já jsem poživatel. Yes, Bhoktaram yagatapasam. Of all different yagas, of all different sacrifices and of all different austerities. Já jsem příjemce všech těchto různých obětí, všech těchto různých askezí. And Sarvaloka Maheshwaram. I'm the proprietor of all these worlds. A Sarvaloka Maheshwaram znamená, že jsem vlastníkem všeho, všech 3 světů, všech světů. Yes. And not only, we also mentioned, I don't know if you remember or not, that not only the worlds outside of us, but also our internal worlds. A už jsem to taky vysvětloval, že Krišna je vlastníkem nejenom toho vnějšího světa, ale taky toho světa, který je uvnitř nás. Yes, of our thoughts, of our emotions. Jemu patří taky naše myšlenky, naše emoce. So if we don't dovetail our thoughts and emotions, fears or any kind of inner existence with the Lord, yes, will become entangled in material nature. Takže pokud my nepropojíme všechny ty naše myšlenky, emoce, ty různé strachy s tou existencí Pána, tak se v tomhle světě akorát zapletem. And Narottam Das Thakur in Prima Bhakti Chandrika explains how he will engage everything in the service of the Lord. A Narottam Das Thakur v Prima Bhakti Chandrice tak vysvětluje, jakým způsobem on zaměstnává všechno ve službě Pánu. And he says that he will engage his lust in the service of the Lord. On tam popisuje, že dokonce i svůj chtíč zaměstná ve službě Pánu. And his envy and his greed and all these enemies of the soul, he'll engage them all in the service of the Lord. Svoji závist, svoji chamtivost, všechny ty nepřátelé duše, tak on, že je všechny zaměstná v dané službě Pánu. Yes. He'll be lusty to hear Krishna Katha. Že bude chtivý potom, aby mohl naslouchat Krishna Katha. Yes. So we should also engage all these enemies of the soul because everything belongs to Krishna. So we should devote everything, all our faculties to Krishna. Takže jelikož Krishnovi všechno patří, tak my bychom taky měli všechno zaměstnat v dané službě jemu, všechny ty nepřátelé duše a tak dále. And then in 6th chapter, Lord Krishna explains the path of yoga, of mind control. A v 6. kapitole pán Krishna popisuje cestu jógy, ovládání mysli. And Arjuna is very doubtful. A Arjuna má velké pochyby. He says, Yoyam yogastvaya praktika samyena madhusudana etasiham na parshami chanchalatvat tim stiram. That I cannot perform such a yoga. You recommended to me. A říká Krishnovi, já nejsem schopen takovou jogu vykonávat, kterou po mně teďka chceš. But
he said that mind is very restless. I cannot concentrate like this. A říká Krišnovi, že moje mysl je velice neklidná, já ji nedokážu ovládat. But before this, Krishna mentioned one very important thing. He says, Sarvabhutastam atmanam, sarvabhutani chatmani, ikshate samabhutatma, ikshate sarvabhutatma. Yoma pashati sarvatra, sarvam chami vipashati, tasyaham nachami pranashati, sachami na pranashati. This is one other verse, but is the same. One who sees me in every living entity and every living entity in me, he's never lost, and for me, and I'm never lost for him. A říká v tomto verši, že každý, kdo mě vidí v srdci každé živé bytosti a taky všechny bytosti ve mně, tak takový člověk se mi nikdy nestratí a já se nikdy nestratím jemu. Yes. So, but nevertheless, Arjuna cannot. He thinks that he cannot perform such a yoga. Ale i přesto Arjuna si myslí, že není schopen takovou jogu provádět. And then Krishna explains that he says, Asamshaya mahamaho manodur nigraham chalam abhyasanatu kauntaya vairagena chakrihyati. That doubtlessly the mind is very difficult to control. A pak Krishna mu říká, ano, je pravdou, že mysl je velice obtížné ovládnout. But they can be controlled by constant practice, abhyasanatu kauntaya vairagena chakrihyati, and by detachment. Ale je ji možné ovládnout vhodným cvičením a odpoutaností. Yes, this is very important to understand. And then he says, Asamyatatmano yogo dushprapayati mimati, vashyatmanato yatata shakyo vyaptamapayata. That if one is not controlled, he will not achieve perfection. A to je velice důležité pochopit, že pokud člověk není ovládnutý, tak nemůže dosáhnout dokonalosti. Yes. So even though you said that you cannot control, you should try to control by practice, abhyasa, and detachment. Takže i přesto, že říkáš, že nejsi schopen ovládnout, tak by ses měl o to pokusit právě tady tou abhyasa, tou vhodnou činností a odpoutaností. And this abhyasa is stressed again and again and again by Krishna. A Krishna tuhle abhyasu zdůrazňuje znova a znova a znova. Yes. He says in 12th chapter also, we don't have so much time, so we'll go a little faster. And the conclusion of this 6th chapter is also very important and opens the path for discussion on bhakti. A závěr té 6. kapitoly je taky velice důležitý, protože otevírá vlastně prostor pro diskutování bhakti. And he says, Yoginam api sarvesham madgatanantaratmana shadavan bhajate umam samyukta tamamata. That amongst all the yogis, the highest is my devotee who is very intimately connected to me. V tomhle verši Krishna vysvětluje, že největší ze všech jogích je právě oddaný, který je se mnou nejdůvěrněji spojen. He said before, be always yogi, but the highest yogi is my bhakta. on říkal předtím, že všichni jsme yogi, ale největší yogi je můj bhakta. Yes. So, and then from 7th to the end of 12th chapter, he explains bhakti. A od konce, nebo od 7. kapitoly až do 12. tak vysvětluje bhakti. Yes, and very important point is that in 7th chapter it mentions that it's impossible to go beyond Maya without surrender to Krishna.
A velice důležitý bod, který je zmíněn v 7. kapitole, je, že není možné se dostat z máji bez odevzdání se Krišnovi. Yes. So no one, not even Jnani, cannot go beyond Maya without surrendering to Krishna. Že nikdo, ani Gyani, se nedokáže dostat spod vlivu máji bez odevzdání se Krišnovi. Yes, and Krishna also explains this. First he says, Devi Hiesha Gunamayi Mama Maya Turathya Mamiva Ye Prapadanti Maya Metantarantiti. That one cannot go beyond Maya without surrendering to me. Tady v tomhle verši zase, že člověk se nemůže dostat z vlivu máji bez odevzdání se mně. And then he explains this, that even great jnanis cannot attain him or attain transcendental position without surrendering to him. Yes. Že i ti velcí gyáni nemůžou dosáhnout transcendentálního postavení, aniž by se Krišnovi odevzdali. He says, Bahunam janmanam anti gyanavanmam prapadati vasudeva sarvamti samahatma sadurlabha. That after many births and deaths, one jnani finally may understand that Krishna is everything, Vasudeva Sarvamiti, and surrenders to him. But such a soul, such a great soul is very rare. A pak v tomhle verši Krishna říká, že po mnoha zrozeních se takový gyáni dostane k pochopení, k té realizaci, že já jsem vším a odevzdá se mi nakonec, ale taková duše je velice vzácná. Yes, so best option is to immediately become a devotee. Že nejlepší je stát se oddaným Pána přímo. Not after many births and deaths. A nečekat na mnoho opakovaných zrození a smrti. And Krishna also explains that he doesn't reveal himself to just anyone. A Krishna pak vysvětluje, že sám se nezjevuje jen tak někomu. So he will reveal himself only to those who are pure devotees, actually. Že se zjevuje pouze těm, kdo jsou čistí oddaní. Yes. So in 8th chapter, Krishna also explains how important it is to be focused in our life. A v 8. kapitole Krishna popisuje, jak je důležité být soustředění v našem životě. Whatever we think at the time of death, that will definitely achieve. Protože na cokoliv budeme myslet v okamžiku smrti, tak toho dosáhneme. And he here again stresses abhyasa yoga. A tady opět zdůrazňuje abhyasa yogu. This practice, constant practice, like military drill. Tady tu neustálou opakovanou praxi, tak jako v armádě. Yes, that we should understand why is Krishna so much stressing this abhyasa. Měli bychom pochopit, proč tak Krishna hrozně moc zdůrazňuje tu abhyasu. This drill. Tady prostě ten drill. Because we are extremely, by conditioned nature, we are attached to Maya. Protože naší povahou podmíněnou, tak jsme velice připoutáni k máji. And the mind is material element. A mysl, to je hmotný prvek. And is especially designed for material survival. A ona je speciálně navržena pro materiální přežití. Yes, so if we don't undergo this drill, this constant practice, Takže pokud se nepodřídíme tady té disciplíně, té neustálé praxi, we will be defeated by our mind. tak naše mysl nás porazí. Yes. Because this constant practice will make us strong. Only constant practice, because it's completely against conditioned nature. Protože pouze tady ta
striktní praxe, tak nám dá tu sílu porazit tu mysl, protože to je úplně proti té podmíněné povaze. And I believe you all have seen even in the lives of the devotees, those who are not strict, they're just crushed by Maya, actually. A já jsem přesvědčen, že už jste to viděli na životech různých oddaných, že ti, kdo nejsou striktní, tak jsou úplně májou rozdrcení. Yes, they cannot withstand. Oni to nemůžou ustát. So, in next chapter, 9th chapter, it's very. This is the middle chapter of the middle 6 chapters. It's 9th chapter. It's very important chapter. 9. kapitola, která se nachází uprostřed mezi těma 2 a 6, tak je velice taky důležitá. Once there was a military officer that Indradumna Maharaj met him in I believe in Corsica or somewhere. Byl jeden generál, který ho potkal Indradumna Maharaj někde na Korzice. And that was in Prabhupada's time. To bylo v dobách, kdy ještě Šrila Prabhupada byl. And then they discussed, and this general seemed to be interested in Krishna consciousness. Takže Maharaj s tím generálem mluvil a ten generál projevil zájem o vědomí Kršny. And then Indradumna Maharaj explained that he'll go to see his spiritual master in Paris. A pak Indradumna Maharaj mu doporučil, aby navštívil jeho duchovního učitele v Paříži. And then this general asked him if he can join him to see this spiritual personality. Jo, že mu řekl, že jede navštívit Šrila Prabhupádu do Paříže a ten generál se zeptal, jestli může jet s ním. And so they went both to see Prabhupada. Tak jeli oba dva navštívit Šrila Prabhupádu. And then this general came to Prabhupada and asked him, what can I do to spiritually advance? A ten generál přistoupil k Prabhupádovi a zeptal se, co mám dělat, abych udělal duchovní pokrok. Because you should know, I'm a general, I don't have much time, so please give me something that I can do and still spiritually advance. A on mu vysvětlil, já jsem generál, já nemám moc čas, tak prosím tě, porad mi, co mám dělat, abych udělal nějaký duchovní pokrok. And Prabhupada said, read 9th chapter of Bhagavad-gītā daily. Prabhupada mu dal radu každý den čtíst 9. kapitolu Bhagavad-gīty. Yes. And then years later, A potom za několik let, many years, uběhlo mnoho let, there was some big procession in France. tak ve Francii probíhal nějaký velký průvod. And there were devotees also. A tam byli taky oddaní. And Indradumna Maharaj was again there. A opět tam byl i Indradumna Maharaj. And then, I don't know, they had Harinam somewhere where procession should be or something. A už nevím, jak to přesně bylo. Dělali tam Harinam někde v tom průvodu. And this security men, they wanted to chase away the devotees. A ochránka chtěla ty oddané vyhnat pryč. And then this general came and he stopped this security man. A najednou tam přišel ten generál a zastavil tu ochránku. And they met again, Indradumna Maharaj and this general. A znova se setkali Indradumna Maharaj s tím generálem. Yes, so, and he was still reading 9th chapter of Bhagavad-gītā. A on pořád četl tu 9. kapitolu Bhagavad-gīty. Yes. So in this chapter, Krishna explains many things, many important V things. 9. kapitole Kršna popisuje mnoho důležitých věcí. First, that everything is
is going on by his will. Že všechno se děje podle jeho vůle. Yes, Mayadhyakshina prakriti sahiti sacharacharam. Hitunana kantaya jagat viparivartate. The whole universe is under my control. Celý vesmír, Krišna říká, je pod mojí vládou. Yes, and those who deride him when he descends in human form, everything they do will be just lost. A ti, kteří se mu vysmívají, když se stoupí v lidské podobě, tak budou ztraceni. Yes. Mugasha moga karma no moga jnana vichitase. Rakshasi masurincheva prakriti mohinim shita. That everything is lost. Their hopes are lost. Their knowledge will be lost. Všechno bude ztraceno, jejich poznání, jejich naděje. Yes. And their activities will be lost. Everything will be lost. Jejich činnosti budou ztraceny, všechno. And they have Rakshasim Asurim nature. Krishna is very direct. A Krišna velice přímo říká, že takové osoby mají tu povahu Rakshasu. Yes. They're blood-sucking personalities. Those who are not devotees are blood-sucking. Ti, kdo nejsou oddaní, tak oni vysávají krev druhých. Yes. We don't have time to discuss this more deeply. Nemáme čas, aby jsme to více rozebrali. But he said, Mahatmanastu mamprata deim prakriti marshita. Those who are these blood-sucking personalities, they take shelter of prakriti mohinim shitaha, illusory energy. They take shelter of illusory energy. But ti, kdo takto vysávají krev druhých, tak berou útočiště v té iluzorní energii. But Mahatmanastu mamprata devim prakriti marshita. But on the other side, Mahatmas, great personalities, they take shelter of my spiritual energy. A na druhou stranu, ti Mahatmové, tak berou útočiště v mé duchovní energii. And this spiritual energy is Srimati Radharani. A ta duchovní energie, to je Srimati Radharani. Yes, this is supreme spiritual energy. Ona je tou nejvyšší duchovní energií. And then he explains pure devotional service. Patram pushpam palam toyam yoma bhaktya prayachati tadaham bhaktupakritam ashnami prayatatmaha. And that even if you offer something very little, but if it's done with devotion and love, he will accept. A poté Krišna popisuje čistou danou službu, že i když někdo obětuje něco velice malého, ale dělá to s tou láskou, tak že to Krišna přijme. And even if you're not on the level of love, then whatever you do, you should offer to me. A i přesto, že nejsi ještě na té úrovni čisté lásky, tak cokoliv děláš, tak bys mi měl obětovat. And one who is completely fixed on me, he's saintly all the time. Even if he commits some most abominable activity. A ten, kdo je takto neustále pohroužen do mě, tak zůstává neustále svatým, i přesto, že někdy se dopustí nějaké hříšné činnosti. Yes. Maybe we should leave the other 9th chapter for the next time. What do you think? Jelikož už nás čas tlačí, tak navrhuji, aby jsme těch dalších 9 kapitol nechali na jindy. But Krishna concludes 9th chapter with very important thing that is repeated in the 18th chapter. A na závěr 9. kapitoly Krišna říká velice důležitou věc, kterou opakuje potom ještě po druhé v 18. kapitole. So it is conclusion of Bhagavad-gītā actually. A to je vlastně závěr Bhagavad-gītā. He says, Man mana bhava mad bhakto madhyaji mam namaskuru. Mamaveshasi yuktvevam atmanam atparayana. That always think of me, become my devotee. Yes, man mana bhava mad bhakto madhyaji mam namaskuru. And worship me and offer obeisances unto me. V tomhle verši Krišna říká, vždy na mě mysli, staň se mým oddaným,
uctívej mě a věrně mi služ a prostě staň se mým oddaným. And thus you will achieve me without doubt. A tímto způsobem ke mně přijdeš, o tom není pochyb. Yes, so this is most important to understand. Always think of Krishna. Always think of Krishna. Tohle je nejdůležitější, abychom pochopili, že máme neustále myslet na Krišnu. And Krishna explains even before in 8th chapter, he says, Antakale chamameva smaran muktva kalevaram yah prayati samadbhavam yati nastyatra samshaya. That without doubt, if one thinks of me at the time of death, he will achieve my nature immediately. A už v 8. kapitole Krišna vysvětlil, že ten, kdo na mě bude myslet v okamžiku smrti, tak dosáhneme přirozenosti, o tom není pochyb. Yes. So, therefore, Prabhupada established Krishna consciousness movement. Proto Šrila Prabhupada založil hnutí pro vědomí Krišny. Yes, not for worship of Krishna. Ne pro uctívání Krišny. Although we worship Krishna. I přesto, že Krišnu uctíváme. But the point is our consciousness. Ale jde o naše vědomí. Yes. Therefore we should engage our consciousness constantly in the service of the Lord. Proto bychom naše vědomí měli neustále zaměstnat v oddané službě Pánu. And very practically is this engagement of consciousness is service to the devotees. A velice praktickým způsobem, jak to udělat, je sloužit oddaným. Yes. And by service of the devotees, Krishna is extremely pleased. A tím, že sloužíme oddaným, tak to velice Krišnu těší. Yes. He says in 9th canto of Srimad Bhagavatam that Naham Bhakti Paradano Hyasvatantra Vadvija Sadhubir Grasta Hridayo Bhaktar Bhakta Janapriya. That I'm not independent, he said to Durvasa Muni. V 9. zpěvu Srimad Bhagavatamu Krišna říká, že není nezávislý a říká to Durvásovi Munimu. Yes, I'm completely dependent on my devotees. Říká, já jsem úplně závislý na mých oddaných. And what to speak of my devotees, even devotees of my devotees are extremely dear to me. A co jenom oddaní, ale i oddaní mých oddaných, tak jsou mi velice drazí. Yes, so if we please Lord's devotees, the Lord and whole Guru Parampara is extremely pleased with us. Takže pokud potěšíme oddané, tak tu nejvyšší Pán a celá Guru Parampara, tak s námi budou velice potěšení. Hare Krishna. Is there any question? Někdo otázku? Yes. Thank you for lecture. You spoke at one point about lobha, kama, krodha, and the enemies of the mind, and Of the soul, yes. of the soul. And you mentioned it's possible to engage them. However, I hear some say Matsarya cannot be engaged. Envy. But what about pride? And Yes, pride. Narottam Das Thakur says that he'll be very proud on Krishna. Takže otázka byla, že byly tady zmíněny ty nepřátelé duše a Prabhu slyšel, že Matsaryu se nedá zaměstnat a taky co s pýchou. A Narottam říká, že dokonce i pýchu zaměstnám v oddané službě tím, že budu pyšný na to, že jsem oddaný. I'll be proud on Krishna. A budu pyšný na Krišnu. And what he said also? moha. Moha. Moha, he said, I'll be illusioned if I will not hear Krishna Katha. Narottam říká, já budu v iluzi, když nebudu mít možnost naslouchat Krishna Katha. So he'll engage moha in such a way. Yes, he doesn't he mentions that he will engage also Matsarya,
but he doesn't mention how. So we can just speculate. Takže on dokonce říká, jakým způsobem, teda, že je možné zaměstnat i Matsaryu, ale neříká jak. Takže o tom můžeme akorát spekulovat. Yes, because in spiritual world there are fractions between gopis, different parties of the gopis. Protože v duchovním světě dochází k určitým jako neshodám dokonce i mezi skupinami gopí. And they seem to be envious of each other. A vypadá to, nebo zdá se, že oni si vzájemně závidí. But of course this is all just for Krishna's pleasure. Ale ovšem to je všechno určeno pro Krišnovu požitek. Yes. So Matsarya is many times also translated not just as envy, but also some kind of hatefulness. Matsarya je častokrát překládána nejenom jako závist, ale taky jako nenávist určitá. And many times is mentioned that the devotees direct their hatefulness towards those who blaspheme the Lord and his devotees. A je zmíněno, že tuto nenávist tak oddaní zaměřují na ty, kteří se staví proti oddaným and the Lord. A Pánu. Yes. And Jesus also said, for example, you shouldn't hate the sinner, you should hate the sin. Ježíš taky říká, že bys neměl nenávidět hříšníka, ale ten hřích. Yes, so we can apply Matsarya in such a way, maybe. Takže možná můžeme tu Matsaryu použít tímhle způsobem. Yes. Hare Krishna. You wanted to say? Když nejsme konateli něčeho, tak jak můžeme ovládat mysl, když v podstatě nemůžeme ovládat. So I would like to ask, when we are not doers, so how we can control our minds? Very good question. Velice dobrá otázka. In third chapter we said that one who thinks that he's the doer is under the influence of false ego. Ve 3. kapitole jsme zmínili, že tam je řečeno, že ten, kdo se považuje za konatele, tak je pod vlivem falešného ega. But in 18th chapter, Lord Krishna explains that there are 5 factors for every action. Ale v 18. kapitole pan Krišna popisuje, že každá činnost má 5 faktorů. Yes. Adishtanam tata karta karanam cha pratyakvitam. Vividaishcha pratakchishta devam cha vatra panchamam. That one of the factors of action is also the soul. A jeden z těch faktorů činu je taky duše. Besides the body and the endeavors and the senses. A dalšími faktory jsou ty různé druhy snažení, smysly, tělo. Yes, and finally the Lord himself. A konečným faktorem je Pán samotný. So we are one of the actors, according to Krishna in 18th chapter. But we should understand what kind of actors are we. Takže podle tohoto verše z 18. kapitoly, tak my jsme považováni za jednoho z konatelů, ale teď je důležité pochopit, jakým tím konatelem jsme. We have desires, and we direct desires into action of the body through
false ego. Že my máme touhy a ty touhy teďko zaměřujeme na to materiální tělo skrze falešné ego. Yes. So if because we have this body, we direct our desires for action. Because we cannot be inactive even for a moment. We said this. A taky jsme řekli, že nedokážeme být nečinní ani na okamžik. To znamená, ty naše touhy teďka uvádíme do pohybu skrze to tělo. But these activities cannot be performed if they are not sanctioned by the Lord. Ale tyto činnosti by nebyly možné vykonat, pokud to neschválí Pán. For example, maybe one is invalid and he cannot even eat by himself. Někdy je situace, že člověk je invalidní a on se nedokáže ani najíst. Even though he has desire to eat, but he is not sanctioned by the Supreme Lord. I přesto, že potom touží, že se chce najíst, ale není to schváleno Pánem. Or he cannot digest, even though he has the great desire for delicious food and he may have delicious food around himself, but he cannot digest, so he cannot eat it. Dokonce někdo má touhu jíst lahodná jídla, ale jelikož mu to netráví, tak i přesto, že ta jídla jsou teď kolem něho, tak on to nemůže jíst, protože to mu netráví. Yes. So one is not independent actor. We should understand this. Takže musíme pochopit, že my nejsme nezávislí konatele. And we have certain bodily conditionings. A že máme určité tělesné podmínění. So we may want to fly in the sky. Že například si přejeme letat po obloze. But we cannot. We don't have wings. Ale nemůžeme, protože nemáme křídla. Yes. So we have to fly with some gadgets. Musíme k tomu letání použít nějaké stroje. Yes. If we desire to control our mind, many times we will also perceive that we are not able to. Takže pokud si přejeme tu mysl ovládat, tak hodněkrát zjistíme, že toho nejsme schopni. Yes, it also depends on Krishna's mercy that we can control our mind. Že to taky závisí na Krišnově milosti, že tu mysl jsme schopni ovládat. Yes, and we discussed this. We said that it's impossible to go beyond Maya on our own. A taky už jsme popsali, že není možné se dostat, vymanit z máji jenom vlastní snahou. Yes, we should surrender to Krishna and then Krishna will help us go beyond. Měli bychom se odevzdat Krišnovi a Krišna nám pomůže se z té máji dostat. But Krishna will test us. Ale Krišna nás bude zkoušet. Yes, and therefore once we will be able to control the mind, A proto v okamžiku, kdy budeme schopni ovládat mysl, and then the next time we'll be completely unable to. jo, takže ty zkoušky znamenají, že jednou prostě se nám bude dařit ovládat tu mysl a jindy zase ne. And I believe that you, because you all chant the holy name, I believe you have this experience. A já jsem přesvědčen, protože zpíváte svaté jméno, že máte tu zkušenost. That once you focus on the holy name very nicely, Že někdy se vám velice pěkně daří soustředit na svaté jméno. and you think, yes, now I know the secret. A myslíte si, tak už jsem odhalil to tajemství. But next time you are completely not able to focus on the holy name. A příště vůbec nejste schopni se na svaté jméno soustředit. Yes, and you realize that you don't understand anything. A zrealizuješ, že si vlastně nic nepochopil. Is this okay? Hare Krishna. Yes, please. Prabhu říkám, že máme mít služebnický postoj, ale co dělat, když svojí službou odaným nejsme schopni potěšit ty odaný, protože oni nás jenom zneužívají
a nejsou vděční a je to takový jako potom laciný. So you said that we should please devotee by our service, but what to do when we are not able by our service to satisfy devotees, because sometimes they are very ungrateful and they are misusing us, you know. So what to do? Misusing? Yes. In what way can you? Jakým způsobem zneužívají? Nebo Zneužívají tu službu, jakoby když má někdo služebnický postoj a chce sloužit druhým, tak oni ho jenom zneužívají a berou si jenom tu službu od něj. So ale nejsou za to vděční. When somebody has this service attitude, sometimes devotees misusing this attitude that they are using these services, this devotee is doing, but they don't care about him, you know. They just use his service, but they are not grateful to him. Yes. We always have to keep this service attitude. Neustále bychom měli si zachovávat ten služebnický postoj. Regardless of how the devotees act towards us. Bez ohledu na to, jak se oddaní vůči nám vztahují. Because if we count on their attitude, then our service is not unconditional. Protože pokud závisíme s tou naší službou ohledně toho jejich postoje, tak potom ta naše služba není nepodmíněna. And we are taught by Shastra, Guru Sadhu and Shastra, that we should perform unconditional devotional service. A Guru, Sadhu a Shastra říkají, že bychom měli provádět nepodmíněnou oddanou službu. And that of course doesn't mean that we go beyond our capacity to render service. To ovšem neznamená, že půjdeme úplně za hranice našich limitů vykonávat tu službu. So we give our life and soul to service of the devotees. Takže ano, odevzdáváme svůj život a duši službě oddaným. Regardless if they are grateful to us or not. Bez ohledu, jestli jsou nám za to vděční nebo ne. If I'm treated nicely or roughly. Bez ohledu, jestli se ke mně chovají hezky nebo se mnou zachází hrubě. What counts is our attitude towards Krishna. To, co se počítá, je ten náš postoj vůči Krišnovi. If I consider, yes, I'm just a servant and I'm so grateful that I can serve you, my Lord, and your devotees, then everything is perfect. Pokud jsem si vědom, o nejvyšší Pane, já jsem tvůj služebník a já jsem tak vděčný za to, že ti mohu sloužit a že mohu sloužit tvým oddaným, tak to je dokonalá služba. Yes, this is perfection actually. To je dokonalost. Immediately when we start to calculate how much I get back, how much I get respect, v okamžiku, kdy začneme kalkulovat a začneme přemýšlet, co za to získám, jaký respekt si tím zasloužím, then Prahlad Maharaj calls such a service as vanik mentality. That means this merchant mentality. Tak Prahlad Maharaj takovou službu přirovnává, že to je služba, tak jako dělá někdo obchod, vanik, to znamená dělá business. Yes. Maybe this sounds very difficult, but we should understand what is pure devotional service.
možná to zní příliš tvrdě, ale měli bychom pochopit, co znamená oddaná služba. Pure devotional service. Čistá oddaná služba. Because we all want to achieve pure love of Krishna. Protože každý chceme dosáhnout té čisté lásky ke Krišnovi. But we should understand that our sadhya means goal, is dependent on our sadhana, on our performing of our actions. Ale měli bychom pochopit, že ta sadhya, to znamená ten cíl, je závislá na naší sadhaně, to znamená na těch činnostech, které provádíme. Yes, on our consciousness. A na našem vědomí. So yes, of course, it's not proper to be exploited. Ovšem, není správné, že někdo vykořisťuje. But exploitation means that we go beyond our capacity to serve. Ale to, když nás někdo vykořisťuje, tak to znamená, že my jdeme úplně za hranici naší kapacity sloužit. Yes. And if we see that a certain person is not sincere in devotional service and they just want to exploit you for his selfish purposes, we should rather engage in some in service of some more serious devotees or some other service, perform some other service. We don't need to perform every service for anyone. Understand my point? Není to míněno tak, že máme sloužit komukoliv, ale když vidíme, že někdo není upřímný a má právě ten sklon nás jenom vykořisťovat, tak bychom raději tu naši službu měli udělat pro někoho, kdo je více upřímný, anebo dělat nějakou jinou službu. Yes. Because all the time we should perform some kind of service, actually. Protože ve skutečnosti pořád děláme nějakou službu. Yes, 24 hours a day. 24 hodin denně. Yes. But depends what kind of service at what time. Oh, sleeping is also a service. If we are completely engaged in Krishna consciousness, then sleeping is also a service. Takže záleží, jaká služba a v jaký čas. Například spaní, to je taky oddaná služba, pokud jsme pohrouženi v Krišnovi. Yes. And if we live according to instruction of Krishna in 6th chapter, yukta hara viharasya, yukta chishtasya karmasya, yukta swapna abodasya, yoga bhavati dukkha. That those who are balanced in eating, sleeping, work, recreation, can achieve perfection in yoga. A pokud následujeme ten pokyn, který dává Krišna v 6. kapitole, že bychom měli být vyrovnaní v práci, odpočinku, v jídle, ve spaní, tak potom takový člověk dosáhne dokonalosti jogy. Yes, and can mitigate all suffering. A dokáže zmírnit všechno utrpení. Yes. So we should understand that there is not just one kind of service. Takže měli bychom pochopit, že se nejedná jenom o jeden druh služby. Yes. So I hope I answered your question. Doufám, že jsem ti odpověděl na tvoji otázku. Yeah. Hare Krishna. Hare Krishna. Best policy is to act under the instruction of our spiritual master. Nejlepší je jednat podle pokynu našeho duchovního učitele. Yes. Then we are peaceful. Pak budeme klidní. Yeah. Hare Krishna. Anything else? Yes. Just want to clarify before, what does this moha actually mean? What it is, the illusion of how does it
manifest, how to recognize that this is our enemy. Moha? Yes. Yes, moha is illusion. Actually means identifying with the body. Moha znamená iluze, je to v podstatě stotožňování se s tělem. Yes, it's illusion. Prabhupada defines as maya. He defines as something that is not. Iluzi, máju, Prabhupada definuje jako to, co není. So we think that we are this body, and this whatever belongs to this body, that is mine. My si myslíme, že jsme toto tělo a cokoliv tomu tělu patří, takže je moje. And we identify not only with the body, but with the whole set around the body. A stotožňujeme se nejenom s tím tělem, ale taky se vším, co patří k tomu tělu. Yes, for example, I identify as a man or a woman, Například já se stotožňuji, že jsem muž nebo žena, young or old. že jsem mladý nebo starý. I'm a brahmachari, grihasta, vanaprastha or sannyasi. Jsem brahmachari, grihasta, vanaprastha nebo sannyasi. I'm Christian, I'm Muslim, I'm Hare Krishna. Jsem křesťan, muslim nebo Hare Krishna. These are all upadhis, just material designations. To jsou všechno upádhy neboli materiální označení. Maybe we have certain roles according to our conditioning, but we should know I'm not this. I'm just put in a certain condition by Lord's grace that I can advance in Krishna consciousness. Možná hrajeme tyto různé role s ohledem na naše podmínění, ale měli bychom vědět, že ve skutečnosti my nejsme tady tou roli, ale že to jenom vykonávám pro Krišnovo potěšení. Yes. But immediately when we identify with these situations, this is moha, this is illusion. A v okamžiku, kdy se stotožníme tady s tou situací, tak je to moha, to je ta iluze. And if we see different natures in different living entities, it's also moha, it's also illusion. A pokud vnímáme různé povahy v různých živých bytostech, tak to je taky moha, to je iluze. Yes. Is this okay? Je to v pořádku? Hare Krishna. I think we should stop. Shri Prabhupada ki jai, Gaura Bhakta Vrinda ki jai, Srimad Bhagavad-gītā ki jai, Nitai Gaur Pramanandi. Please accept my